V dalším Goldbreaku si otevřeme novinku Upper Deck Series 1-24-25 a otevřeme si ho spolu s hostem Honzou Vaškovkou. Ahoj. Tak ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u říjnového Goldbreaku, kde jsem právě vybral tyhle ty Series 1, protože je tam docela dost inzertů, což si myslím, že pro Goldbreak je vždycky ideální. Je v tom novým formátu po těch 12 balíčcích. To samozřejmě klasický Young Guns. Takže hodně štěstí všem. Goldbreak je free group break pro naše Gold uživatele. S chodou odkoností on za tady prozradí, že se mu podařilo získat tým tento měsíc. Ano. Asi po 9 měsících, takže jsem odnočený. Reklama na Goldbreak. Ne. Funguje to vždycky tak, že vlastně ze všech těch Gold uživatelů systém vylosuje 32, nebo podle vlastně počtu týmu. Podle počtu týmu v daném ročníku vylosuje z Gold uživatelů, rozlosuje týmy a my jim otevřeme takhle tenhle nějaký box a karty rozdáme. Takové poděkování za to, že máte Gold účet. Musím si dávat pozor, aby jsme rozbalovali vlastně na kameru. Na kameru a můžeme každý vidět svůj balíček a vidět, co musím si vzpět. Řadovky asi žít nebudeme, ale prostě budeme jenom Kanbaska, Lukas Raymond a tady je to Young Gun Renewed. Jako jsou parádní, je to super nápad. Mark Stone. Gratulace o tobě. Doufal jsem, že budou jako raritnější. Víc, ano, přesně, víc raritnější. Jinak je to jako nápad. Tak to je parádní balíček. Hnedka v zápětí Young Gun Carter Gatier. Super, takže gratulace tomu, kdo gratulace Anaheimu. Do za Gold účet získal Anaheim a má to parádní. Parádní Young Guns, to je vlastně... No, jedno z nejlepších jmén. Tady, oni nejdou moc přečíst, malý, no, jako já to mám asi dobře, ale ty to budeš mě to rozsvětla. Connor David. Na kanvase. Tady tyhle Alliance. Simply Bruce, to bude Sparka varianta, buční většitě na Skyru. A tady tyhle Gaming XP Nikita Kucherov. Pro Tampu a Fladovky. No, tak to nevím, to má Mary Jenner, Erson Wallman, Hartman. Tak, Matsa. To bylo ještě, že se vycinká. Jo. To tam jsou ty karty na pozadí. Sony Milano. Oh, Young Guns Clear Cut. A pojďme Young Guns Clear Cut. A Young Guns Clear Cut. To je hodně tak to je dobrý boxík, akorát já to nevím, přeště teďka tím Otman. Otman. Jo, už. Tak ale... Úplně se nechtěl procesovat druhou kartu a tebe z toho no, prostě nejde. To nejde, no. Takže super úplně, ale... Delbel Belus. Luka. Young Guns Canvas. No, tak jako... Zatím nic neříkající, ale... Klára a Young Guns ještě. Tak to je hodně dobrý balíček. Archetype Baines. Baines. Když to vezmeme, tak máme... Třetí, už to nemusíme otvírat. třetí balíček. 1, 2, 3, 4, 5 Young Guns. Dobrá, tak no. Dobrý, tak jako... A ty můžete vidět, že vlastně ty boxy se jako neodkládáme ty lepší boky. To je jako mazec, no? Jo. Takže tady máme Vlasika, Kruz, Angelista, Siniče, Wolf a Vizen Dozlers a Charlie Cole, další canvas Mason McTavish, Gaming FOV, Svečnikov a další řadovky Nice, Terry, Checklist a Demko. Vzal jsme hromádky. Jo. Chci říct své. Vrach mi to.
kam se podíváš. No, to bude třeba další. Co to je? Dobrý, tak Young Guns Renew, Sidney Crosby. Jo, to nebude, to není nějaký SPčko. Jako viděl jsem ovečky na žije normálně, takže nevím, jestli Crosby byl... Klasická Young Guns. A i tak super karta, jako. Shakir. Shakir. To máš ty? Já mám San Jose, tak super. Aspoň karta. Crosby, tvůj oblíbený Crosby, ty schovával kartičku. Checkpoint Charlie Coyle. No, jako zatím velká paráda. No tak ještě právě Honza má šťastný ruce, tak jsem využil toho, že přijel tady otvírat svoje SPAčka. Využil jsem na náš Goldbreak. To je teda trošku horší obraz a zvuk, ale myslím si, že si asi nemůže nikdo stěžovat. Takže... Kamuhuk, Parkov, Goldy... Co? Deluxe, Young Guns, Lucas Cormier. 74 z 250, máme něco nevěřitelné, protože je to další Young Guns a je to Gavin Brindley. Snad vyzbíráme s jiným boxem celý jako Young Guns set. Jako. Kotkan je mi checkpoint, tak to je hodně nabušený box, teda to jsem si měl asi opravdu schovat. Jako, až je tam to Gatier. Gatier, Crosby, no. Jako. OK, neříkám nic. Jako, konečně není Young Guns. Byl kačák Gaming XP. Gaming FOV. Nathan McKinnon. A Aimbots. Alex Ovečkin. Ty inzerty jsou to taky zajímavý. Jo? No, mě to, moc jako mě to taky úplně moc tady. Jinak se mi jako ostatní karty se mi líbí, jak udělat. Jo. Jako karmasky super, všechno tohle. A to checkpoint. To je takový. Tyrinu, přijal, myslím si, že jak to bude hodně. Jo, to je ty gamingy. Mance, Zanano, Kočetkov, Jirka, Koltan. Ty portrety se dají, a tohle bude teda... Jestli to jsou taky Sparko, nevím, jsou na modrý. Další Young Guns, Vegas, Moreny. Jo, to je další portrety, jo, klasické, ano. Klasické šestírky. A řadové karty. Mohlo, že nečtu tím jména, ale to je špatně na tom světle. Je. Tak, Charlie. Jsi nějakou Young Gun? Jo, mám jich málo. Ještě to nesplnil úplně limit. Breaking News, Victor Edman. Dají. Tady teda budu muset losovat. Aha. Se probrejte vždycky jako asi na to. Takže nejdeš takovýhle karty. A Aimbot, Nikita Kučerov. Teď mě už asi Young Guns štěstí opustilo. Tak. Ani Norris, nepočtu. Dowdy, tady máme. Ještě. Outboard Silver, ano. Frank Patrano pro Anaheim, kdyby to nemělo málo. Tady máme teda Gaming Co-op, Malkin Crosby. A tyhle jsou celkem pěkné. Jo, ty si povedl, ty své filipy, ano. Panarin, Pro Rangers, Ace, Sanderson, Evans, Quester. Tak, poslední balíček jsme hromádky. Tady ještě Matěj bude mít jeden. Young Guns Renewed, Ryan Whitney. Pro Pittsburgh, takže... Pittsburgh 2 Renewed. Super. A ještě Young Guns, Zachary Bolduc. To je dobrý úvod. Portrét. Sebastian Aho. A poslední řadovečky. Tak a poslední balíček. Třeba se ukáže nějaká Young Guns ještě. Tak si to spočítáme. Burns, Rebby, Conor McDavid a na Breaking News Trevor Zegras.
Gaming, Gaming Expectating Color a Alex Debrinka na portrétu. Arve karty, Erfurt, Tom Presidence, Wall a Georgiev to uzavírá tenhle neskutečný box kolem mě. Vychází nám to naše Jangans, tři Rinho, Katr Gautier, jedna Deluxe, jedna Canvaska. Crosby, Rinho, no to jako, že jsou tři, to jsem tak viděl, to je právě jako trošku škoda. Je, kdyby byla třeba... Ale to nápad je perfektní, mrknu se na to Crosby, no. Vím, že ovečkým jako nebyl, ale pak máme... Ještě klid Canvas. Canvas, Jangans a Deluxe. No, to je jako mazec. Neskutečný, takže a jako co se týče týmu, tak se dostalo na dost z vás, takže doufám, že máte radost. A ostatní, pokud byste chtěli taky vlastně se účastnit Goldbreakeru, stačí mít Gold účet za 200 měsíční u nás na webu. A samozřejmě má spoustu výhod. Je to skvělý. Podpoříte náš projekt a máte šanci jednou za čas vytáhnout si nějakou kartu. Už se nám podařilo několik pěkných karet takhle obdarovat, takže si doporučím, Honza doporučí asi lépe jako spokojený zákazník. Ano, už několik let. My si dáme soutěž, vlastně teď až do Vánoc soutěžíme o box Black Diamond 23-24, hodnotě 8,5 tisíce korun, kde může být klidně i roky karta Conora Bedarda a stačí být pouze odběratelem našeho kanálu a napsat do komentáře pod video, díky za soutěž, ostatně teď se vám na obrazovce ukáží konkrétní podmínky této soutěže. A to je ode mě vše. Já děkuji Honzovi, že tady si to se mnou otevřel. Myslím, není to co. Že to nebyl špatný. Já taky děkuji, zase někdy přijedu vám něco povytávat. Asi ho pozvu i příště. Paráda. To se pak povedlo. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj.